Takže, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na tiskové konferenci, kde vás budu v rychlosti informovat o výkonu své funkce. Pojďme, protože nestíhám. Za posledních pár dní se mi podařilo navštívit Slovensko, Polsko, Německo a dokonce i Karvinou. Tam se triškový výkon mé funkce lehce pozastavil a na dálnici jde jedna. Ale i tak si troufám říci: Mým revírem je dálnice, mé tempo je vražedné, moji protivníci jsou nepřátelé Evropské unie, NATO a USA. Muž z Pražského hradu pracuje ve dne v noci. Tak, to se mi myslím docela povedlo, že. Zkrátka, já pracuji tak rychle, že rychleji. Už tady pracuje jen pan Petr Kolečko na výměnách svých partnerek. No, tak uvidíme, co další Kolečko a kdo z koho. Tak, mimochodem, když už jsme u toho, já mám Kolečka dokonce dvě, jelikož jezdím po hradě na koloběžce, což jste možná slyšeli, právě z důvodu zvýšení tempa práce. A já jsem nikdy se netajil sympatiemi k Václavu Havlovi, který tento dopravní prostředek na hradě zavedl. A nyní již chápu, proč měl vždy právě při jízdě na tomto prostředku takový blažený úsměv. Stejně tak se chystám na pivo k Tigrovi, kam chodíval Václav Havel. A začínám se stýkat i s paní Dagmar. A opět chápu onen Václavův Blažený úsměv po tajných schůzkách s ní. No. Stýkám se vůbec rád s výraznými ženami, samozřejmě. Sešel jsem se, jak možná víte, s paní Danuší Nerudovou. Tým kolem Danuše mi byl velmi sympatický, samé milé děti a studenti. Takže my jsme se domluvili, že by na hradě mohla vést jakousi, jakousi hradní školku. Tam by se vychovávala generace uvědomělých tiktokerů, youtuberů a podcasterů, které by si pak budoucí kandidáti na prezidenty mohli najímat na své kampaně. V této souvislosti bych rád zmínil umělou inteligenci, dámy a pánové. Jejíž rozmach nás poslední dobou velice zasáhl. Ptáte se, co já a umělá inteligence? Tedy, co se mne týká, já jsem kvitoval, když na vrcholu umělé inteligence byla guma. Ale nyní jsme se posunuli dále. Uvidíme, přátelé, jestli je nová umělá inteligence na výši. Já ji mám nainstalovanou zde v telefonním přístroji. Je to taková čatovací místnost a já, jestli dovolíte, ji zde v přímém přenosu této tiskové konference vyzkouším. Já se jí na něco zeptám, tak například, kdo je pan prezident Petr Pavel? Tak už píše, ano, je to sexy muž. Ano, děkuji, to milé. Vidíte, je chytrá. Ptám se ještě, jaké zkušenosti má pan prezident Petr Pavel? Odpovídá. Zatraceně sexy zkušenosti. Vidíte, tak opravdu je to velice pokroková aplikace a samozřejmě velice doporučuji je vidět, že je opravdu inteligentní. Já myslím, že do konce mého volebního období pomohla uměla inteligence nahradit mou tiskovou mluvčí, kancelářskou, osobního řidiče a možná i koloběžku. No, krátce ještě o vývoji války na Ukrajině. Poslední vojenskou strategií NATO je, že musíme Rusko totálně vyčerpat. A ano, můj osobní odhad je, že za 30 let by mohl být stoletý Putin opravdu vyčerpaný a navíc už budou válčit pouze ženy, děti a invalidé. A to bude smutný pohled. Ale viděl bych to na naději na ukončení tohoto konfliktu. A co se týká nadporučíka a olympijského vítěze pana svobody. Který se vyjádřil smířlivě o účasti ruských sportovců na nadcházející olympiádě. Pokud má trochu půdu sebezáchovy, pan Svoboda, tak dobrovolně nastoupí na převýchovu u paní ministrině Černochové, to za prvé, nebude provokovat svým jménem svoboda za druhé a dobrovolně se přejmenuje, já nevím, zeptáme se umělé inteligence, na co by se mohl přejmenovat svoboda, třeba na dohodu nebo pohodu. Tak to píše chytrá holka. Vidíte, je to holka opravdu chytrá. Dámy a pánové, na otázky nám bohužel nezbývá čas, jedeme dál, nestíháme, jedeme dál ve vražedném tempu. Já vám děkuji za vaši pozornost a zase někdy na